Radovesice na Litoměřicku nachystali ve spolupráci s místními spolky velké oslavy spojené s výročím obce. 850 let od první písemné zmínky se nesly ve znamení zážitků, tradičních i netradičních ukázek a představení celé řady místních regionálních výrobců. Už samotný moderátor akce Jiří Verich Petrášek byl příslibem nevšedních zážitků. A tak se ptám herce, moderátora a v neposlední řadě syna oblíbeného českého herce Jana Vericha, co ho pojí s obcí na Litoměřicku. No, když budu upřímný, tak můj vztah k této obci je velmi vřelý, a to z několika důvodů. Nejen proto, že jsem byl teď pozván na tu úžasnou akci 850 let obce jako moderátor, ale hlavně já sem pravidelně jezdím, přátelé, a mám tady mnoho kamarádů. A proč? Protože se přiznám, že moje dcera tady u Ohře má chatu, na kterou jezdíme jako rodina. No a samozřejmě je tu dobrý fotbal, je tu dobré pivo, tak já samozřejmě Radovesice mám rád a mám tady hrozně rád lidi. Jsou tady upřímní, veselí a bezvadní. O slavnostní zahájení programu se postarali starosta obce Jiří Drobný a místostarostka Lucie Malecká, kteří připomněli historické milníky obce ležící na Ohři. Přizváni byli také významní hosté, hejtman Ústeckého kraje Richard Brabec a senátor za obvod Litoměřice Ondřej Štěrba, kteří společně oslavy odstartovali. Den plný ukázek tak mohl začít a já se ptám hejtmana Richarda Brabce, co by obci popřál do dalších let. Popřál bych to, co je podle mě to nejvíc, co může člověk obci popřát. Aby se tady lidem dobře žilo, aby mladí neodcházeli, protože to je dneska největší problém všech obcí a měst a nejenom tady v Ústeckém kraji. A aby těch 850 let bylo jenom takovým zlomkem a já jsem říkal, že bych moc rád přijel na oslavu 900 let nebo dokonce 1000 let a když mě pozvou, tak rád přijedu. A nyní slibovaná ukázka. O tu se v rámci oslav postarali místní dobrovolní hasiči. A co si nachystali? Dobové oblečení, dobový útok. Ukázka hasičského útoku pomocí historické stříkačky v dobových oblecích místních dobráků se setkala s velkým ohlasem. A s velkým ohlasem se setkalo také slavnostní předání praporů místním spolkům, tedy TJ Sokol Radovesice a SDH Radovesice. Pak už přišli na řadu maskoti tlapkové patroly, kteří roztančili především dětské návštěvníky. Ostatně dětem patřil celý radovesický areál, ve kterém byly nachystány skákací hrady, děti mohly využít i dětské hřiště a také trampolíny. Rodiče a další návštěvníci oslav mohli vybírat i z mnoha stánků s občerstvením, nebo se celé rodiny mohly vypravit na Radovesickou náves. Tam se dalo povozit vláčkem obcí, sledovat při práci kováře, prohlédnout si výstavu historických vozidel místních sběratelů nebo dřevěné výrobky, dále vystavenou zemědělskou techniku a ochutnat dubský perník. Samozřejmě i na návsi bylo nachystáno občerstvení, špízy, koláče, klobásy a zkrátka nepřišly ani děti, pro které byly připravené kolotoče nebo malování na obličej. Odpoledne plné zábavy završilo utkání mezi místním smíšeným týmem a týmem Arabela. Za ten nastoupily osobnosti jako třeba herec Roman z Kamene, herec, moderátor a zpěvák Petr Vojnar, další herec Jarda Sipal nebo čtyřnásobný mistr světa hokejový útočník Martin Procházka. Arabela tým, tedy tým složený ze známých osobností, vznikl v roce 1996. Ročně odehraje zhruba 10 zápasů a co je podstatné, prakticky všechny končí remízou. A závěrečné slovo, to patří starostovi obce Jiřímu Drobnému, kterého se ptám,
Když se řekne Radovesice, na co jste nejvíc pyšný? Já jsem určitě pyšný na naše občany, na občany Radovesic, kteří se schází, kteří si pomáhají, kteří tvoří tu komunitu, bez které by Radovesice nebyly živou obcí.